Krásný den, drazí přátelé, já vás co nejsrdečněji zdravím u tohohle videa tady z Fezu, ze severní části Maroka, kam jsem před pár dny dorazil. A skrze tohle video bych s váma co nejsrdečněji sdílel pár takových zajímavých momentů, postřehů, který se mi za poslední dobu tady v Maroku udály. A to sice už při odletu z Holandska, kde jsem jako jedinej seděl v letadle plných Arabů a muslimů. A musím říct, že to byl celkem zvláštní pocit, kdy vedle mě po mý levý straně seděl muslim, který se začal hnedka při odletu modlit. A ve mně to vzbudilo takový zvláštní pocity, zvláštní myšlenky, domněnky. Asi každý z vás si řeknete, když byste v takovéhle situaci se naskytli, že se jedná o nějaký teroristický útok, nebo že to bude nějaký terorista a podobné věci. A podobné záblesky se děly právě i v mý mysli. A o tom bych se chtěl v tomhle videu v krátkosti pobavit, protože je to věc, kterou vlastně řada z nás děláme, téměř všichni. Jsme naprogramovaní programy a strachy z médií, z okolí, o tom, že pokud se nějaká situace naskytne, tak o ní začneme okamžitě smýšlet v tom nejhorším smyslu. A je to věc, která nás opravdu brzdí, která nás limituje v životě, protože nám brání zažívat v životě určitý krásný momenty, okamžiky a situace, kterými se vlastně my bráníme díky těmhletým strachům, těmto limitům. A je to důležitý pochopit, takže určitě bych vás vyzval k tomu, abyste se více zaměřovali na to, co vás v životě limituje, jak smýšlíte nad jednotlivýma situacema a jaký to ve vás vzbuzuje pocity a emoce. Protože když jsme přistáli v Maroku v Nadoru, tak ten muslim, který se vedle mě modlil, zjistil, že paní před ním ztratila telefon, tak ji okamžitě podal a řekl, paní, zapomněla jsi tu telefon. A já jsem si hnedka uvědomil, že to asi nebude terorista. A opět se mi to potom utvrdilo v tom, když jsem procházel letišní kontrolou a přišel jsem k ochrance, se kterou jsem se dal do řeči a neměl jsem v tu chvíli kde přespat, kde bydlet, protože jsem si nezabukoval žádný hotel v Nadoru, tak jsem se ptal vlastně toho sekuritáka, jestli je letiště otevřený celou noc, případně, že bych tam strávil vlastně tu noc, a on říkal, neblázni, pokud potřebuješ, tak já tě rád pohostím u sebe. Já jsem tu chvíli opět měl takový zvláštní myšlenky, co se může stát a podobně, ale nakonec jsem to vzal, protože to byla nejlepší možnost, jak vlastně si tu situaci zařídit. A ve výsledku ten člověk, který se jmenuje Zadír, tak mě ubytoval u sebe doma, představil mi dva jeho blízký kamarády, se kterými spolu bydlí, a v závěru mě pohostili večeří. A druhý den tak mi pomohl se směnou marockých dinárů a pomohl mi najít vlastně terminál, odkud jsem se dostal dál do Fezu. To, co slyšíte za mnou, tak v tuhle chvíli vyzývají muslimy k tomu, aby se šli modlit, takže tady každou chvíli slyším Allah Akbar a podobné věci. Takže v závěru tohohle videa bych vás rád vyzval, abyste se zaměřili na to, co vám vstupuje do vaší mysli v jednotlivých situacích, jak o nich smýšlíte a podobně. A přeju vám skrze tohle video tady z Maroka z Fezu, žijte naplno, žijte podle sebe, žijte se svým vlastním srdcem a poslouchejte svoji intuici v každé situaci. Mějte se krásně a na viděnou, se těším na vás. Čau.